dneska z Příbramí. Vlastně nastaví nám to asi zrcadlo, jak na tom jsme. Do dnešního zápasu s Příbramí očekávám výhru. A když kluci do toho dají všechno, tak porazí kohokoliv. Ale dneska to bude tvrdý, věřím tomu, fanoušci už fandí od téhle chvíle, bude to skvělý zápas, těším se na to. Na nula, Kuba Krpa dá dva góly, Franta Mála taky dva. No a si po nich budou doma. Je to napínavý, je to dobrý, ať klidně prohráváme do posledních 3 minut, ale takhle vyhrem a věřím tomu. Musíme makat dál a udělat nějaký ty body jako doma s Letňanama.